Lukáši, po Arménii jsme teďka ve Walesu, v úplně jiném prostředí. Jak se ti to líbí a jak se na to těšíš, na ten stadion? Tak stadion je krásný, nádherný a i to hřiště, krásná tráva, takže moc se těšíme na první trénink a hlavně na zítřejší zápas. Jakýho čekáš soupeře, který vlastně prochází těma předkolama poměrně suverénně, dvakrát nastřílel 5 gólů? Jo, tak samozřejmě musí to budit respekt, není to náhoda, že dal 10 gólů během dvou zápasů. Ale prostě my musíme věřit ve své síly a soupeř to bude určitě nepříjemný. Co jsme viděli, tak je pracovitý, hodně běhavý, důrazný a má dobrý standardní situace, takže to si musíme pohlídat. A dá se očekávat takový ten britský styl fotbalu, to znamená agresivní souboje? Já osobně to očekávám, co jsem viděl, nějaké ty sestřihy, tak mají to na tom založené, že vlastně jednoducho zadu a hodně to cpou dopředu a tam mají rychlostní typy, takže hodně do síly. Co my, Viktorka, jak budeme chtít zápas vládnout, jak se prezentovat, tak abychom byli úspěšní? Tak teď jsme si odzkoušeli Bohemku, byl to bojovný zápas a sami jsme se přesvědčili, že umíme hrábnout jeden za druhýho, že umíme odbojovat zápas. Samozřejmě herně by to mohlo být lepší, ale teď jsme všechno vlastně vyhráli, takže spokojenost a pokračovat v tom a jen tak dál. Zápasy jdou rychle za sebou, není moc času pro nějaký trénink, spíš pro regeneraci, jak ty to osobně vnímáš a zvládáš? Já to mám radši, když se hraje pořád a když ty tréninky nejsou nějak dost dlouhavý, jde to rychle za sebou a mě to osobně vyhovuje. Trenére, již zítra nás čeká první zápas třetího předkola, jaká jsou očekávání? Tak očekávání jsou taková, že navážeme na ty výkony, který jsme převedli v těch předešlých zápasech, který jsme vyhráli 2-1. Já věřím tomu, že tomu tak bude a nebudeme mít potom problém, protože věřím tomu, že i přesto, že soupeř je velmi kvalitní, v předkole v těch předešlých dvou zápasech vyhrál vždycky o pět gólů a jedná se opravdu o nebezpečný tým, tak věřím svýmu týmu, že se dobře připravíme na to utkání, jak herně, tak výsledkově zvládne. Proti Arménii jsme se přesunuli do opravdu fotbalového prostředí, krásný stadion, nádherný trávník. Jak tohle vítáte? Tak samozřejmě, myslím, že pro všechny to je příjemnější hrát na hezkém stadionu, než jako tomu bylo v Jerevanu, kde jsme hráli na prakticky tréninkové ploše, takže všichni to vítáme a na ten zápas se těšíme. Očekáváte typicky ostrovního soupeře stylem fotbalu nasazením? Určitě budou hrát poctivě, zodpovědně, hodně důrazně, protože to, jak jsme viděli ty dva zápasy proti Litevcům, který zvládli a vyhráli vždycky o 5 gólů, jak jsem řekl, tak v tomhle tom jsou příkladní, 90 minut pracují na 100%. Bude to pravděpodobně řada soubojů, ale i po té herní stránce jsou kvalitní. Hrajou po zemi, hrajou rozehrávku od brankáře, i kombinační fotbal, takže nesmíme nic podcenit, protože pokud bychom k tomu nepřistoupili jako k těm předešlým zápasům, tak budeme mít problém. Jsme už na Bohemce ukázali, že umíme bojovat, umíme se vyrovnat tomu nasazení soupeře a otočit zápas. Očekáváte to i zítra od týmu, to nasazení? Tak tenhle ten přístup očekávám v každém zápase, takže i zítra to nebude výjimkou. A věřím tomu, že to utkání zvládneme, protože hráči jsou teďka v pohodě, abychom se hráli poměrně do zápasu v krátké době, tak necítí se špatně. Do kádru se vrací Bucha, to znamená další hráč, který nás může ve středu pole posílit, a takže samozřejmě to vítám.